Pojďte dát 30 lajků, chybí nám 3. Zasloužíš. Já vám nechci dostat gifty. Všichni hoši semka na tu stranu do žlutýho, jinak vás začnu kikovat. Máte na to 20 sekund. Flop. Já jsem ho dal do budu. Číčo, odstřel. Let's go. Jdem na to. Kamo, ono je to složitější takhle na tom serveru. No ale jak to udělat jinak? To bych musel odstranit všechny friendy. Ty, oši, nemáte nějaký skript na odstraňování friendů? Takže normálně bych vzal. A pokud potkáte tady ten druhý účet, tak ho klidně zapte. Ale mě ne, kdo zabije mě, tak dostává ultimate block. Hrajeme schop, takže se schováme. Já nevím. Normálně bojím kocourkového nápadu. Paráda. Kámo, když už mi chceš něco giftnout, tak bych za to udělal soutěž. Když jsem později, tak dáš další. Let's go, jdu na vás. Když už bys mi chtěl něco giftovat, tak to bych měl, udělal bych o to soutěž. Když já to nepotřebuji. Já už mám všechny věci, co jsem kdy v Rivals chtěl, kam. Tak týpek má jedno. Dám znovu. Za kolik lidí půjdeš volat? Za 25 lidí, když tady bude 2 minuty 25 lidí a k tomu 30 lajků, tak půjdu. Přesně. Znovu, dáme ještě jednu hru, potom když to dáte všechno, tak dáme Discord s váma a potom dáme bravečko. A podle mě máš třeba 70 HP max. Ten týpek mě hitoval. Je zákaz mě hitovat. A přísnej. Jak si konezlo. 1 like do 30 a ještě 25 lidí. Teďko máš třeba 10 HP. 30. Vykřičím kdo co, hoši. Vykřičím kdo co pro Discord. Protože dneska, pokud tady bude 25 a 30 lajků, tak dáme Discord s fanouškama. Můžu friend? Pošli to tam a můžu tam přijít.
Jeden je Buglej. A kde je Buglej? Kde je Buglej? Hej, ty seš fakt blázen, kocourku. Ty seš prostě... Ty seš, kámo, já mu tady celý den říkám, ať mi nic negiftuje, že už to nepotřebuju. Dík moc, kámo. Dík moc. Kámo, největší spam dvojitý hvéček do chatu. Už i pořádně to zaspamujte, já vám ho pustím tady blázna. Jo. Kámo, já nevím, co to měl říct. Vůbec nic radši neříkej, hele. Už jsem ti u toho udělal dost. Kámo, on mi giftnul Pixel Bundle. A co jako? Kámo, A jsi blázen. Nejsem blázen, to je normální. GG, hoši. Počkej. Ty, dávejte to na pady, jak toto. Jak mu to vrátit, protože já už nevím, co pro ně budu dělat, kámo. Pro Discord vykřičím do chatu. A podle mě bychom třeba do 10 dnů mohli mít člena, no ale to kocourkové ani říkat nebudu. Počkej. Nic? Tak poslouchej. A je tam ten nejdražší? To by ho zablokl. Nebo to bude... Vykřičník do Ne. Byl Buglej, jestli se ne... Jak jakože mě zablokuješ? No zablokuj ti, abys nemohl kupovat členy. Budu! To se bojím, co bys dělal. Tady Buglej nikdo... Není už. Ne, tady nikdo Buglej není. Prkený ohrádky! Kubo, No, byl bych rád. došel. Hele, já bych mohl udělat soutěž o tu skin caseku, ale mně chybí kolik? Mně chybí 15 robuxů. Teď to giftnu v post donate. No tak kamo, to mi nevíde. Okay. A počkej, ale post donate už není jako, že se ti to giftne hnedka, nebo jak? Giftne se ti to až za... No tak to na to šlu. A mám screenshot. Jo, tak v pohodě, hoši, to já vám věřím, ale... A vyhrál to Eric Smoud. Smoudy. Jsi čmelda. Giftnu Energy Bundle. Hoši, nic mi negiftujte. Nebyl pro něho. Let's go, hoši. Teďko dáme ještě jednu hru. Schovek. Potom, pokud vás tady bude 25, jak moje dohráme, tak dáme skuna. Tak dáme. Discord s váma. A potom dáme pravečku. Bo? Všechny fredy tady si nějaký jsou. Jo, jeden. Ne, žádný. Okej. Já jsme den čekáme pendy. Pojď na více školu za 3 dny. Nice. Si to užij. Kamo, a co mi to prostě giftnul ten blázen? Emote. To je dobrý emote, ale. To je úplně takový rozpixelovaný. Potom. Pixel Handgun. Kámo, to je mega pěkná. Potom. Charm na něm. To jsem měl. A tady bylo ještě jedna věc. Nepřišla mi. Kosa. Ne kosa. Ne, to byla Pixel Katana Pixel Flashbang. Já to můžu koupit, kámo. Ať to mám. Týlečka přesně. Yes, kámo. Jo, Burst Rifle. To jsem si taky chtěl koupit.
co dáme soutěž o RPG bundle. Hošíko, co Kdo chce? chce dát RPG bundle? Děláme to na Discordu nebo na streamu? Je to na tobě, hele, jakoby, ale dal bych to jakoby jiným způsobem, než takhle soutěží jako výše. Udělal bych to jako legitimní soutěž, jako prostě, nevím. Jakože losováním anebo Ne losováním, tím právě nechci. právě jakože ti nějakou hrou a Jo, nějak jakoby zajímavě to udělat. na stream. Já bych spíš dělal registraci na Discordu, protože vy jste líný hoši přijít na Discord. Čekejte chvilku. Jsem zde. Nemáte Discord? Tak kdo máte Discord, tak joiněte, protože tam děláme taky soutěž. Už mohlo to se udělat. A ty, to co nechcete udělat, je nejistý. To nám nepředám. A je to na to byl. No, uděláme soutěž o skin caseu, pokud tohle bude fungovat. Co? Já potřebuji 80 robuxů. Takže počkej, já si musím vám... Dáme ještě 1 stovky, pak dáme bravko. A jdem do stovky mezi tím, všichni jste do stovky. Počkej, Kubo, počkej. Kubo. Dobrý, grafická karta zase v háji, vole. Zase to mám celý hnusný černý, vole. Jděte všichni vedle, už je schovka. Běžte vedle. Počkej, Kubo, já to budu muset restartovat celý. Jo, tak já jdeme. A zapínáme za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Rangu, jdeš tam. Zase tam už nebo já to startnu bez vás. Pomoc, bo mě vyboukne PC, jak to? Můžu dělat giveaways. Můžeš, stačí mi buď napsat, no spíš napsat, že chceš udělat giveaway a o co já ji vytvořím na Discordu. A nebo to. A nebo mi tu věc dát, když se to pak dát jakože znova. Musíme napiš nejlíp, ale na to. No. Ale nebo to napiš tomu Hanzimu a on to se mnou vyřeší. OK, když chcete dělat giveaway. Tak napište Hanzimu a nebo vytvořte tiket na Discordu a on to sám vyřeší. A nebo na Instagram. Myslím, že si vždycky giveaway a dostat roli giveaway. Pročkám. To roli giveaways má ten bot na giveaway. Jdu na vás uši, půlka vás popadala, ale nevadí. GG, hoši. A ty tam budeš skákat.
Kamo, ale ta role giveaway je fakt k ničemu. Kam já vím, kde někdo bude. Jsem to založil kvůli tomu ticket, tak tam odpověz na ten ticket. Tam si ti tam psal do něj. Což to nefunguje? Dobrý. GG's. 25, 20. 20, GG Matejko. Přístup giveaway, ale stejně nevíš jak, prostě napiš Hanzimu, co chceš udělat giveaway, on ji vytvoří, nebo já ji vytvořím a pak ty se domluvíš osobně s tím člověkem a to ti k ničemu, já ti nebudu dávat přístup, ale k ničemu na mém serveru, s tím mám blbý zkušenosti. Koho vidím, tak potom jdu, jakože. Je to úplně na random. Si nepamatuji ani ta šestky. OK, šup. Jede. My jsme dneska psali test češtiny. Už já jsem měl pohodičku, já jsem měl sportovní den. A typněte si, kolikátý jsem byl na 800. A za jaký čas jsem to zaběhl? 800 metrů. Kolikátý a jaký čas? Dejte všichni like, goši, dáme 50 ještě, pojďte dát 50. To bylo dobrý. 50 už je jakože hodně dobrý. Jste psali test za 6 hodin. Za 6 hodin 800 metrů, to ne. První jsem nebyl. Jsem mířil moc dlouho na to všem. 67. Ne, kámo, poradím vám, že je to pod 5 minut. A víc vám to ne. GG. To jsme psali test češtiny, všichni se psali z češtiny, kámo. Ta z češtiny ani nebudu psát. Co budete mít na vysvědčení? Já budu mít nejlepší vysvědčení, co jde, pokud neudělám nějakou blbost. První jsem nebyl, jsem druhý. Tam máme kocourek, já se obojem. Hraješ Bravo Stars? Dneska dáme bravku. Po tady tiskovce. To už bych vás potřeboval těžce najít. Já jsem teďka viděl, že to jde koupit jako normálně přes Roblox. Z matiky. Takže píšete velký písanky teďko, no. No, my jsme včera, Kubo, my jsme dneska psali čtvrtletku z češtiny. Kámo, všichni psali z češtiny. I tady na streamu píšou jenom, že psali z češtiny, z něčeho jinýho. GG rangy. Rangy, dangy, pangy. Čas 37. Ne, bylo to po 3, kámo, ještě. A jenom o kousek. Asi 2,50. Jouda, bouda, jouda, My z matematiky. Jsme děti. Kámo. Co píšou, jakože... Tady na streamu furt něco píšete, víte co? Si musíte umět zařídit. Jouda, bouda. Pojďte semka. Počkej, že jsem tam někoho viděl. A to jsem ještě nedořekl, takže to nemohl slyšet na týhle. Co teleportnul? Tak co ty Joudo? OK, hoši, počkat, ještě tady. Vidím někoho. Tam je ještě. Kubíku. Nech mě bajt. Budu mít jedničku z češtiny, tak dobře. Hlavně se učíte dobře. Pak hlavně choďte. Bo, já tě nenechám. GG Pixy. OK, jsou nejspíš jenom 2 lidi.
Počkat, ještě tam malinko jsem za chvíli chtěl. Jenom trošku jsem ho tam viděl. Tak teďka se teleportnul blbě. Gamer boy. Ok, poslední. Já by to vyhrála, let's go WW. Strčí čajenej, W, přesně. Teďka nám jsi to vyhrála. My se už neučíme. Tak já mu Kdo to vyhrál, kdo to vyhrál, kdo to vyhrál, kdo to Gábor. vyhrál. Tak kdo? To je... Už dáme bravko teďkon. Na 20 minut. Kdo. A půjdeš potom ještě hrát Rivals? Potom už nevím, že v 7 se končí už. Už mám tady nějaké friendy. A potom... Ne, jdeme hrát bravko. Ano, bravko na počítači. Jak se jmenuje ta Gabi, nebo co? Jak se jmenuje? Kde? Ta Gabi prostě, nebo co to? Jmenuje se Gabi a nějaký čísla, myslím. Tak kam? S sebou. Dáme friendly battle. OK. 10 lidí se tady najde, kdo půjde. Zahraj si čínský Brawl Stars. To neznám. Si dneska dnes zase kakao. Je to tak. Kubíku, proč se zase Má reklama. Reakce má na vaše kanály. Já jsem... Na to jsem nedělal, dělal jsem hodnocení kanálu.